Jeronime, zhoď mi celý turnaj, jak jsi ho viděl? No, bylo tady hodně atrakcí a hlavně tady bylo hodně mužstev a bylo to dobré. Co se mi finálový zápas, proč to nevyšlo, co tam chybělo? No, chyběly tam nahrávky, střely a hlavně i trochu to posílání. Jak jsi viděl zápas o třetí místo? No, v tom prvním zápase, jak jsme hráli, tak to bylo trochu lepší, ale pak v tom jsme se trochu zhoršili. Byl jsi zvolený nejlepším brankářem turnaje, co to pro tebe znamená? No, je to dobré, bo tady takový velký turnaj a v tom být nejlepší brankář, to je úspěch. Dobře, díky, jak se daří.